řečník, tak se vlastně hání s pravidlama. To byl letní rozpal. Počkej, já ještě jdeme na tu černou vodu, vole. Je to někdo nové, někdo zná pravidla, ty rány to ví každý. Tam tady nebyl, ne? Roční číslo 21 je teda nový rok 2013. Začátek teda bude na 18:45. Ředitel je teda Oden Vašek Čížek. Čárový start Josef Křivanec, čárový cíl Jaroslav Kabuda, záznam Miroslav Valenta, hygiena Marcel Hinek, zdravotník Miroslav Čížek a zapisovatel Dagmar Rudková. Pravidla asi znáte všichni, a teda jenom znám zase. Tak je zopakuj to. Tím způsobem teda, že se načne šamputka. Rodí se uzávět. Kalendář. Cíli se bez toho železa. Teda rána patří jablony kahonu, které postavuje z minulýho roku a jsou teda rány 3, ty škůlky jsou porkový, takže Vašek má připravený plastový. Je na přebytí, jo. A vlastně se nahází, jo? Zeptej se Vašek, když se bude spořit. Dáme na chvíličku. Máte konci oblu. Na hlavu, prosím. Tenhle blázek. Ty si hlavu nemeneš. Jak to žene dneska, vole? Nivea Formen, ale jestli ho bolí hlava, ať si dá něco jiného. Vězi má? A jestli ti není si má, ono je tady teplo. No Marci, a takhle stůj, to je dobře, protože aspoň to je škoda. Takhle velký kalendář ještě nebyl. A dejte menší, ať to je zábavnější. Kdo se to bude zíro koukat do hlavně. Hodně jo. Mám právě pracoval dobře rozhodčí komisi. Ale ty máš sebou. Bude odrážet ty špunty. To byl můj nápad, to mohl se pravit. Rychle běž. No já už bych tam nechodila, bej tebou. Já bych počkal taky. To trvá. Kde? A pomalu. Moji rusáci byli vždycky napřed, vole. Ještě, že to nejsou vždycky ten den. Jinak jako. Zajdi to. No to pořádně. Poradí ti. Jardo, než vystřelí, to projdu ještě 5krát. To projdeš ještě zpátky. Teď ti to ti žádám to nemám moc naplaku. Vyjdu s rozvahou. Tak to je vystřel, tak to spolu agilí, Nízko. Takhle zakarbuje. No. Hele, počkej. Už jsem viděl to mě. Ty jo, jaký zvyklej na mě. Já bych tak půjdu. Když tam nechoď, Vaši. Ale není to moc naplakovaný, no. Jo! Vaškovi! Lína stůj, jo. Ty a teď jde, je. Když moc dobře, já si myslím, že jsi hodně dobře, Mír. Tady se nesměj. Až já do 6 víc, že máš pivo.
A nezamáčknu. Ty jo, ty. Už moc nechybí, ale. Teď ho vypál. To nebude mrdat. To bude takový ťup. Když děláš jenom homce. Ty vysoko. To ty věděl. Bavíš Radimel. Teďka bude. Teďka pohled jako bejk. Nejde. To bude malá rána. Já bych klepnul. Doleva. To říkal doleva. Vysoko. To je nějaký zvláštní. Máme dvě trepry. Kam je míří vlastně? Kolik to je? Metr, vole. 80 no. Ty krávo, Jardo. No, tak teď to půjde. To bude samo. Ale vybírat nemusí. Ale čeli. To je těžký. Připravuju, ne, vole. To je těžký. To jim každý mu to bude těžký. Chyba mám dům bacha na to, vole. Jo? Slapou. A na prostředek, vy? Jo, dobrý to bylo. Dobrý to nebylo, ale. Ty mu dal škůle. Hodně tam byl dobrý. Málo karbuje, trošku mu dá. Ten vertikátor, šťolka. Tyhle, to bude nipa. Nejde. Klopu si ruce. Ještě veš. Poradit ti můžu. Rák. Au, ty král, ty se střelil. Ani kafe dal. Nohy, ahoj. Na pozdní příchod na zapy. Tak to pět jo. Příchod by byla větší tma, nebo je to světlo. Je to brdil. Já to si obejdu takhle vzadu. Zase nevíš, mají, ale. Víš, tam jsou ty. Můžu? To píse, musíš. A on je tak co bude dělat? Tam je tak někam propadnou. Běž. Tak dejte kafe. Zakruč s ním normálně jako. No. Hlavičku, to víš, jo. Ne, aby tě nezůstal v ruce potom. Ty máš ty denní bez píček? Dvojitý mají. To tady jde mi to ve boku. Kafe si na víno ještě jednou. Vem to voze, já bych řekl, že už to bude jako hodně. Přilepený. Musím posilovat celý rok. Ale nemá sílu. Tam byla zaměstnáno v loňským ročníku, jo, ujeli, to byla nějaká fláška. Jaká chyba tam byla, že jo, taky tohle. Tohle tam bylo ale taky. No, ale to otvírala asi půl hodiny, ty vole, já jsem spocená jako král. Si to pamatujete, jo? Teď je to zabraný, Vy jste začetli. Nemyš na lidi, ale. Ale tak je to. Teď je tu zdravotník, jde? Neboj. Jo. Co nám všichni takový domů? Proč ty to živý hepatití? Že ty byl vždycky takový špatný, který neměl otevřít, Ale on se fakt nehne. Ale je divný. Nepomáhá to. Dobře, tak Janča si to vypije doma. Ona to nechce tady totiž, víš, vylej vás. Na něj nižně jenom pohladit třeba. Ní. Máťa, tak poradí. Já ti tak pomůžu. Začali si teď počítat, nebo vybrala lítka, tak už to bude. Ani poměrný metr. Já jsem věděla, že se mám napít. Jani, napij se. Ty jsi.
A už jde. To bude nekontrolovatelná rána. Ještě vidím. Mluví to pln oči. To je jenom pět. Ale tak ta zkušený bez tomu. Ten nosíčko. Posmrkanej Ten chceš. to pomoct čistě. Marča tady měla, ale už ho asi nemá. Takový kapsničky. Já jsem že vzala zpátky do tašky. To je hamoun, jo. Máš to, počkej, ono to půjde, počkej. Oni přijdou. A myslím, že má. Na? Mám. Dám dělovou ránu, bum, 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 bum. A rozbiju bránu, No, Ten jde. teď to moukaš. Prosím, ten štít. Ten jede, ale Musí jezdit. Tahle rána to zmáš, taky je to statě, už má krytráty. Rozhodně už tam jde chovat. černý držka hodí, dneska stačí. Zakarbuj. To víš. Nebojte toho. Ježišmarja, dělej něco. Ty tam nemáš formu. Neopa. Podívej, jak spadne. Neopa. Prstní ničení, To tě hodně vyteklo, no. A vozem bouchni, to víš, že jo? Se neboj. To vám to uklidí, nebojte. Nebo vozem trošku. Já to natáčí. A nebo, to vám to vypadne. Pročka to vypadne. Ježiši, dělej. Vyposlechni, no. Teď to řehnu. To bylo dobrý, Bimbo. No, pojď, já jsem trošku bolí. dám dělovou ránu, bum, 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 bum. A rozbiju bránu, můj bude váš dům. Hory ne. Co ten pavlíky? Teď to zase tvár? Jo. Teď to, ty máš to má rána. Jo! Kurva, to ti dělí tam to bylo. Ježišmarja, já to viděl. Kurva, jak je doprava? 5! Jde doprava, no. Víš, to nebylo 5! 5! Já to viděl. Nevídu ani Káťa se scházelo. No, prdele. Nemusí Dáša zítra právě. Tyhle, to bylo drama. Jo? To bylo drama. Jo? Je to pak nepříklad. Nejlepší, je? Teď pojďte se pro levá kompaně od toho hodilo napravo, vole. Pojď tady, to jsme se u. Teď to bylo lepší. Ten se ztratil včera. Teď zabloudil. Jsi zakarboval. Abych lép. Ten zabloudil tady v parčíku. Teď už to možná rozšířil i na větší. Tak prytej. Jakože jsem na třetí. Máš poslední. Je, není v Ne, takový to stojí, tam bylo tam bylo. to denní uvrání. Je. A nám psala lidí moc. Jsem potkala tam A teďka bude. Já jsem trávku, abych dělal. 5 doprava. 5 doprava. No doleva, no. Teď to bylo doprava, 5 doprava. Teď se díl. 5 to tam. Už! Jaj, no tak doleva, ty škoda. 15! Já to viděl. 15, no, nemá. Doleva, teď to bylo doprava. To bylo
smůla. Ke mně jo. Hlavně to jsou krupé kontroly. Dám dělovou ránu, bum, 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 bum. A rozbiju bránu, můj bude váš dům. V něm budu tě hýčkat, hej, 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 hej. A zvážu ti strýčka a vím, že byl by na mě zlej. Jo, byl by zlej. Já dělu už táhnu, bum, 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 bum. A rozbiju bránu, můj bude váš dům. V něm budu tě hýčkat, hej, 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 hej. A zvážu ti strýčka a vím, že byl by na mě zlej. Jo, byl by zlej. Neváhej, začínám to dělat, to je spát. Neváhej, vždyť já mám tě váš dům docela rád, docela rád. Dám dělovou ránu, bum, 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 bum. A rozbiju bránu, můj bude váš dům. V něm budu tě hýčkat, hej, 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 hej. A zvážu ti strýčka a vím, že byl by na mě zlej. Jo, byl by zlej. Já jsem tenkrát jeden jet asi. 2005. Budeš hrát. To byly první střelby, na kterých jsem tady byla. 2005, že to byly první střelby, na kterých já jsem tady byla. A to se nestřílá. A pořád střílela právě, jedinkou. To tam zjistíme v Listrek. S bobinou. Jak tě hned pasovali. No, s bobinou jsme tady. On se báli. Má lidí do hospody. Počkej, ne, 2004 jsme vlastně byli na prvních střelbách. Ale já střílela 2005. Tak, Stružani, tady se nevede. Ten se rozumí s vodou. Ten se rozumí s vodou. Ale říkej si, je tam voda, kanál. Hledám vodu. Taky ti to nejde, viď? Ale ne. Já myslím, že tam bude hodně něco jiného. Žádná by to ještě ne. Jako ještě ne. A jo, pořád Teď na mi přišel na světlo. A to se dá. Prezident nechce pustit. To nevím, jestli mám zavřít oči nebo ne. Opravdu si vyzval. Majoníš? Vej, sravíme. Já se nestyčám. Ale jak se podíval do té kamery. A s tím to bych chtěl pozdravit. Puste krakena. Dej tam palec. Ale hodně máš tady! Ale se to pít! To jsem potřeba, tam to bylo mým, vole! A bylo to v pořádku? A jí kapka zdar! Já hlavně, že to píšeš. Badár! Teď komu Levera. Ale to ví? Pavlek, nemáš dát. Dej mu do. A vem ho do spole. Hop! Pojď mi ho pát. Vole, ty na mamuta. Dej mu víc. Na mamuta, vem ho na mamuta, víš jo. Zakarbuj. Zakarbuj! Já to proběhnu, než to nakarbuje. Mně stačí váhu. Dej mu brát, ne? Ten kalendář, prav. Bylo vysoko. Jsem tě říkal ten kalendář. Dej mi hnědáka. Ten ještě neletal. Tohle tě někdo zkoušel dneska.
Turbo! Dvojitý turbo. Turbo, tady okamžik. Dobrý, vole, mi na se nekreje. Mokrý. Teď je do nový projekt, jo, to ještě netestoval. Tenhle ještě ne? Dneska. Ten bude sám, hele. To nejde. Říkej, že budou zase spadnout s nějaký metodice. Tyjo, co si to vzal tenhle? To já nevím, ty vole. Když chtěl jináka. Jináka. Tam polečně, vole. Chtěl bych vidět. Je tvrdý, ten bude dobrý. No to je super, vole. Hlavně já netuším. Jestli ty nemáš, počkej, zakramuj to. Pořádně. A bouchni mu sem, kurva. Nebouchnu. Ale už jde. To udělá hovno. Ne. Hnědá. Pojď jo. To ty hrubý. Dvakrát pohrát jednou strou. Prostě plyn. Ten hnědá byl úplně na piči. Nemusíte počkat, nemáme napsáno. Dám dělovou ránu, bum, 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 bum. A rozbiju bránu, můj bude váš dům. V něm budu tě hýčkat, hej, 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 hej. A zvážu ti strýčka a vím, že byl by na mě zlej. Jo, byl by zlej. Já dělo už táhnu, bum, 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 bum. A rozbiju bránu, můj bude váš dům. V něm budu tě hýčkat, hej, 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 hej. A zvážu ti strýčka a vím, že byl by na mě zlej. Jo, byl by zlej. Neváhej, začínám to dělat, náboj spát. Neváhej, vždyť já mám tě váš dům docela rád, docela rád. Dám dělovou ránu, bum, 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 bum. A rozbiju bránu, můj bude váš dům. V něm budu tě hýčkat, hej, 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 hej. A zvážu ti strýčka a vím, že byl by na mě zlej. Jo, byl by zlej. Wow. Dám dělovou ránu, bum, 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 bum. A rozbiju bránu, můj bude váš dům. V něm budu tě hýčkat. Nebojte, nic tam já. Nikdo neví, kam kde jsi. A jak můžete doleva, doprava. Nemusí nebraj, pojď. Ale když jsi dala poprvé, tak byla hodně. Já nechci, vole, nemám. Vašku, můžeš touhnout? Teď musíš zakarbovat. Ne, ono už to leze. Neleze. Neboj se toho, tak. Jen bude jako to, když to děláš Pavlíkovi. Takhle dělá to během. Takhle se mnou nechcete. No právě. Radilu tady je. Si to metinový, no. Ne, úplně. Ne celý. Ne celý. Pošimrej ten, vole. Tak, ještě, neboj se.
Neboj se, to tě nic neudělá. Víš to, ty drogy to byla schubota. Dýchej. Drž. Vašek ucho, Mexicano! Fazole! No Mexiku se žerou fazole. Marčo, a tady dávej pak na už letí líp, jo? A nebo No ty ráď, ty vole. Ne, zakarbuj. o zem ne. Na zem se vysterte dneska. Musíš zakarbovat. A pořád si palcem, jo? Jako tohle fakt může bolet. Co? Takhle ti to dělá doma? Takhle nekarbuje. Aby mluvil tamhle ten blbec. To tvůj brácha, ale to blbec. Je, no, ale to nemůžu. No to neříkej. Já ho mám 25 let. Zakarbuješ to dáš, no? 7 až 10. 10 na. Tak mám je to bavit. A máš ještě jednu ránu, ale. Pořádně navíc. Doma je horší, zamin. Dej mu. Doma je to horší, viď? No a se bojíš to vydělat. Zamin, ty vysoko. Tak? A teď těho podzem tam také pinky. Nehýbej, co tady narušuješ? A pojď mi opa, to je on scout. Hop. Hop. Tady někde, kousí. No vidíš, máma, jak jsi šikovná. Máme dobrý pokus. Marco, to byl dobrý pokus, škoda, že byl poslední. Marke, tohle dobrý? Perfektní. Co chýbal? Dám dělovou ránu, bum, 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 bum. A rozbiju bránu, můj bude váš dům. Majo, nechodí. Jeden vedle a vpravo. A ani kapka. A vím, že byl by na mě zlej. Jo, byl by zlej. Neváhej, začínám to dělat, na to je stát. Neváhej, vždyť já mám tě váš dům docela rád. Docela rád. Dám dělovou ránu, bum, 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 bum. A rozbiju bránu, můj bude váš dům. Jen budu tě hýčkat, hej, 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 hej. A zvážu ti strýčkat, a vím, že byl by na mě zlej. Jo, byl by zlej. Wow. Dám dělovou ránu, bum, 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 bum. A rozbiju bránu, můj bude váš. Říkej 9 plus 7. Ne, ty teď kolik je kopala pátá? Pozor, Vašku, už jde. Už jde ven. Najdu si místo.
To země, Kamil. Tohle šlapu pod cukru. Jenom my to měli být nášu. No teď otázka. On šel domů se mnou. A pak jsme se tam oba dva vrátili a nikdo neví jak. Já. Tam dělovou ránu, bum, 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 bum. A rozbiju bránu, můj bude váš dům. V něm budu tě hýčkat, hej, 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 hej. A zvážu ti strýčka a vím, že byl by na mě zlej. Že ti strýčka a
mě zlej. Jo, byl by zlej. Já dělu už táhnu. Bum, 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 bum. A rozbiju bránu. Můj bude váš dům. V něm budu tě hýčkat. Hej, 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 hej. A zvážu tě strýčka. A vím, že byl by na mě zlej. Jo, byl by zlej. Neváhej. Začínám to dělat, a to je spát. Neváhej. Vždyť já mám tě váš dům docela rád. Docela rád. Dám dělovou ránu. Bum, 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 bum. A rozbiju bránu. Můj bude váš dům. V něm budu tě hýčkat. Hej, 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 hej. A zvážu tě strýčka. A vím, že byl by na mě zlej.